Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování Let's Playe příběhového modu Breaking Point 2 z F1 23. Vítám vás po velké ceně Kanady, kde se nám to opět přiostřilo. Jiskří to mezi Butlerem a Jacksonem, prostě tohle je dvojička, která se prostě nesnese na trati, nedají si jeden druhému ani špetku prostoru a opět kontroverze, průser, srážka a ani jeden bodík pro Connor Sport. Čeká nás briefing, uvidíme, jestli ho uvidíme přímo, nebo jestli bude zmíněný jenom v nějakém e-mailu nebo v něčem, jsem zvědav, ale mělo by být asi ostro po tom, co se stalo, takže jsem zvědav, všechny vás vítám, zdravím ještě jednou, díky předem za pozornost, hoďte like, pokud se vám série líbí, díky všem tady za podporu a za přízeň, vrhneme se na to dámy a pánové, takže nezbývá nám, než se pustit do další kapitoly. Blížíme se k druhému levelu reputace a té výkonnosti. Ale to je teď vedlejší. Tak pozor, třetí kapitola a nebudeme se účastnit toho briefingu. O několik týdnů později velká cena Maďarska. A vzhledem, nebo víc než půl sezóny je za námi, 2022 sezóny. A vzhledem k tomu, že už přežili svůj díl jakoby porodních problémů, řekněme. Ayrton Jackson a tým Connor Sport se budou snažit jakoby ukázat těm, co jim nedůvěřují, že předtím, než se vrhnou do letní pauzy, že na to mají. Takže uvidíme. Uvidíme. A pozor, Drive to Survive se vrací. Kdo je to? Hey there, can you raise that lamp about 6 inches, right? Vyzná se na svícení. Excellent. To je tatík Butlera, Davidov Butler. So. Je to tak? At what point in the 22 season was it clear to you that the team was struggling? Oh, right after the Hungarian GP. I may only be the money, but even to me it was obvious. The whole thing was a shambles. Yet again, Connor Sport, Jackson and Butler battling it out on to track. Snap, man. It seems as Hang if on, they... 2 seconds, Nat. Okay, Devon, Aiden's lapping faster than you. I need you to let him pass, please. Aiden is faster than you. Devon, do you copy? Listen to me, I need you to let Aiden pass now. Nepustí ho. Butler just completely blanking the order there. Seems like he didn't even acknowledge it. Jackson bit that he never But as you can see, no way through for Jackson. No way at all. This Connor Sport rivalry is getting heated on the rychle, track here in Hungary. Rychle. Určitě se dostanu do akce. Je to tady. V pravý čas. Předjeď Butlera před 14. kolem. This is a joke. Já doufám, že mi to hra předá v nějakém citlivém momentu. Na té mini rovince, co tady nasleduje, doufám. Ano, dobře. Pojďme. Jsme v 11. kole, takže mám čas. Ty vole! Jsem myslel, že mám zapnutou baterii. Tak jsem ji chtěl vypnout a já jsem ji zapl. Ty vole, dostaň se do toho. Osmičky a měj nejrychlejší kolo, Butler už zmizel během pár zatáček. Tak to asi neklapne, je na hardech a jede jako raketa. Tak to je masakr. Ještě tam je ale někdo, kdo ho možná zbrzdí. No, mám pár kol na to, aby ho dojel. Který jsem vůbec? Ty vole, já mám být v top 8, děláte si prdel ze mě. Však jsem 16. Tak to je mega náročné. Myslím, že v životě nesplním ten bonusový cíl. Já budu mít co dělat, abych se vůbec dostal k Butlerovi. Zdrhl z DRSka, poté mé chybce hnedka v úvodu a tohle bude průser, ale tlačím. Zvykám si pořád na ten nový jízdní model a na to nové brždění. A nemůžu si zvyknout.
blížíme se k někomu, máme dobré tempo. No, Butler se mi přiblížil trošičku, respektive já jemu, abych byl přesný. 6 kol do cíle jenom. A já už nemám čas, protože já musím zdolat Butlera do 14. A jsme ve 13. Mám DRS-ko, pojď, pojď! Ještě se tam petl toho přímota. Tak to bude teďka hardcore. Pojď! Útok! Nevyšel. Ty vole, to jsou nervy. Baterka váhy, ale ještě šance žije. Ty vole, já už tu nemám kde předjet. Že to není včetně 14. kola, ale do 14. kola. Jestli se Butler dostane přesně, tak jsem váhy. Pojď. Teď tady je poslední příležitost. Mám větší peupáč! Mám ho! Yes! Dostat se do top... Ty vole, dělali si prdel! Teď změnili ten cíl. Dostat se do top 10. Nemám šanci. Jsou kilometr daleko. Pojďme. Vettel útočí na Albona. Dva se perou, třetí se směje. A Butler také, toho využívá, dostává se před Albona. Albon teď ztratil několik pozic. Vettel v průseru, škublo to s ním. Pojď, a je tam trojička bojující. Shit. Tady jsem ztratil. Ty vole, Butler je mi na prdeli nalepený. Mně se střelí, ty vole. On mi to vrátí, tu Kanadu. Ty vole, ty obrubníky jsou letos mnohem horší než F1.22. Nesmíte se vůbec dotknout. Jinak vás pokosí nemilosrdně. Pojďme, tady to není na útok. Možná jsem to tam mohl kamikadze poslat. Bohužel Vettel bude mít asi DRS-ko. Tyhle, kde je 8. místo? Trošku větším obloukem, ale lépe si vyjet z té zatáčky. Vettel nemá navíc DRS-ko. A jeden Jackson se posouvá na 13. příčku. Zařadím se jí do stopy a teď je tady bojující trojička Alonso, Ricardo, Ocon. S Alikem nechceš bojovat, Uf. 15. kolo, čas mám, takže nesmím být zbrklý a udělat nějakou hovadinu. V tom autě je potenciál. Ale problém jsou technické potíže a jezdecká dvojice. Teď tady bude ale DRS vláček a to bude trošku komplikované. Všichni na mediumkách. Jackson ale... Uvažoval jsem, že mu to tam poštu, ale raději... Takto, protože bych ztratil hodně rychlosti na tu rovinku a ujeli by ti dva. Takhle ho můžu předjet tady, já nestratím. Ale Daniel to umí. Na brzdách, ještě je tam, smyk! 16. kolo.
Dvě pozice je třeba získat. A to jsou Alpiny. Nechci zase někdo odstoupit, tak jak teda ten Leclerc v té Kanadě, nebo kde to bylo. Ani nedýchám. Jackson versus Alonso. Alonso pěkně. Fernando. A ještě v Maďarsku. To máme ještě v živé paměti. Jeho skvělou defenzivní jízdu na Hungaroringu. Ocon je bez DRSka, ale má rychlost. Naznačil jsem vnitřek, útočím z vějšku. Ty vole, smyk! Teď jsem měl víc štěstí než rozumu. Chytl jsem to a povedlo se přežít. Jsem v předposledním kole, Ocon trošku poodjel, využil toho našeho souboje. Ale nebude mít DRS. Aiden Jackson by mohl dostat Konnersport na body, škoda, že nevidíme nějaké průběžné pořadí. Já vím, že to asi jakoby pro ten příběh téhle sezóny nemá úplně význam nebo důležitost, ale zajímalo by mě to. Teď se už budu muset se sakramensky soustředit. Ale opět musím říct, že opravdu ten nový jízdní model je mnohem lepší prozatím, než to třeba nějakým pečem pokazí, ale zatím je to fakt fajn. Wow! Ani jsem to nedořekl a ustřelilo mi to. A je to tady, vidíme do posledního kola velké ceny Maďarska, jeden Jackson útočí na body. Esteban Ocon je bez DRS, ale tohle nebude snadné, zkusil jsem tentokrát přes vnitřek. A mám ho ještě DRSko. Magnussen Norris. Tam se řeže nějaká trojička. Bonusový cíl je 8. místo. Vysekejte se, ty vole hoši, vysekejte se. Abych se nevysekal já. Hlavně. Ty vole, oni na mě tlačí. Teď už jedu defenzivu, teď už seru na Norrise a Magnussena. To musím ubránit teď. Pojď. Kousek baterie. A je to Verstappen, který v Maďarsku vítězí. Ale tohle by mohly být fantastické body pro Jacksona a Konnersport, respektive bod jeden. Už je nedojedu. Ale cíl splněn. Skvělá jízda od Aidena. Yes! Huh. OK, pick up rubber and bring it home. Nevím, čím to je, jestli je v 23. No, počkejme si. A teď můžu, teď je čas. Tak počkejme si. Yeah, we know Connor's sport has struggled all season. Jackson's done really well today, and that's in spite of the problems with his own team. Děkujeme Natálce za pochvalu. These two had their fair share of run-ins. It's a fascinating rivalry. You can't take your eyes off it for one moment. But nonetheless, some much needed points today for Connor. Ty titulky, co byly psané anglicky, neodpovídaly tomu, co Crofty říkal, ale to je detail. No a na bedně s Verstappenem ještě Hamilton a Russell. Mercedesy pěkně v Maďarsku. A pozor, rozhovor Natalie Pinkham. It sounded like he completely ignored a direct team order. No.
Dobrý závod dnes, Aide, ne, ale samozřejmě to, co chceme všichni vědět, co se stalo s Devonem. Vypadalo to, jako by úplně ignoroval přímý týmový příkaz. A pokud bych měl level 2, což možná mám, jestli už se mi přičetli nějaké bonusy za tenhle závod, že jsme byli kousek, nevím. Byl úplně mimo, ale co byste od něj čekali? Nebo tyhle věci se stávají? Netuším. Tohle by měl vám odpovědět Devon asi. Zkusím to zmáčknout, abych věděl pro příště, jestli to znamená, že už to mám odemčené nebo nemám. Nevím, proč to tady, na té obrazovce, kde to potřebujete, proč tady to nesvítí někde v rohu. Ten aktuální váš ten level. Takže... Ale opět, musíme mít taky na mysli tým. Pro mě ten závod dopadl dobře, takže nemusím být úplně tak frustrovaný. Takže raději s klidem, tyhle věci se prostě stávají. Zeptejte se na to Devona. Zeptejte se na to Devona. I've no clue about that, Natalie. We're completely different strategies. That'd be for Devon to answer. I'm just focused on what I need to do. Well, he did certainly seem to cause you some trouble out there today. And after that and what happened in Canada, what would you say to those wondering if the old Jackson Butler rivalry is well and truly back? Ale určitě jí způsobil nějaké problémy na trati dneska a potom a navíc potom, co se stalo v Kanadě, co by si řekl těm, kteří se ptají, jestli ta stará rivalita Jackson Butler je zpátky. Je to v minulosti, soustředíme se na to, abychom učinili Connor Sport úspěšným týmem. Staré zvyky těžko umírají. Problém je, že Devon se nikdy nezmění. Myslím si, že novináři tu rivalitu berou vážněji než my. To je i v realitě častá odpověď, což mnohdy třeba není pravda. No. Tohle je vyloženě diplomacie. Tohle je taková polodiplomacie. Tohle je takové úplně... Devon se nezmění. To není ale jenom problém Devona, to je to oboustranné. Viděli jsme to několikrát. Takže není to jenom Devon, je to i Aiden. Tohle je tak... Záleží ale, co on odpoví, když zvolím tohle, jo? On to možná rozvede nějak a svede to na Devona. Jenom. Takže těžko říct, co zvolit. Buďme prostě tak, jak v reálu ti jezdci. Nic by samozřejmě nepřiznali většinou. Musí se podřídit tomu, co je dobré pro tým. No, myslím, že ten tisk to jenom zveličuje. My jsme úplně v pohodě s Devonem. Žádný problém. I think the press takes this rivalry more seriously than we do. We're bound to get in each other's way. We get a bit annoyed here and there, but neither of us really bears a grudge. Whatever happens, we move on and we focus on the next race. So issues with Devon aside, how do you feel it went out there today? Do you think the team will be pleased? Když dáme stranou ty problémy s Devonem, jak si myslíš, že to dneska vypadalo? Myslíš, že tým bude spokojený s tvým výkonem? Mohl jsem tlačit více. Dobrý výsledek, ale vždycky je možnost se zlepšovat. Já myslím, že jo. Auto bylo v pohodě a udělal jsem všechno, co jsem mohl. Jako jo, vyždímal jsem ze sebe všechno. Toto jsou, všechny tři jsou správné nebo volby, které bych klidně použil. Jo, mohl jsem zajet lépe. Více jsem tlačit, ale nemohl. Jo, mohl jsem zajet lépe, mohl jsem třeba, já nevím, prostě se dříve dostat přes někoho, neudělat nějakou chybu nebo něco. Těžko říct, ale jakože jsem tlačit více mohl, já jsem jel úplně, co jsem mohl. Takže to asi ne. Vždycky je možnost se zlepšovat, určitě bych mohl být lepší. Pojďme zvolit tohle. Já myslím, že jo, auto bylo v pohodě, jelo se s ním dobře a já jsem prostě ze sebe vymáčkl, co to šlo. You know, the car performed really well. I think I found some good pace and yeah, forgetting any other hiccups, I think the team will be happy. So you mentioned the car there. In that regard, Connor Sport's not had the easiest of times. Já nevím, jestli chcete, abych nemluvil během toho, jak ona tu otázku vyslovuje a pak to přiložila, nebo jestli už to mám rovnou překládat, ať nezdržuju. Píšte do komentů, ať vím třeba pro příště, když tak. Zmiňoval si auto, v tomhle směru Connor Sport neměl nejlepší sezónu. Vyřešili jste to? Všechny ty problémy se spolehlivostí už jsou za vámi? OK. Tady teda jde vidět, jestli to máte zamčené nebo ne.
Takže já jsem skutečně za dokončení toho závodu získal nějaké ty body a dostal jsem se na dvojku. Tím pádem to, co jsme tam měli předtím, bylo už odemčené, protože tady je level 3 a tady je vidět zámek a je to červené, že to nemůžete zvolit. Takže dobrý, jasně, už vím, jak to vypadá graficky a pro příště vím, takže tohle nemusíme řešit. Žádné problémy dnes, věřím, že už to máme za sebou a že to tým zvládl. Tohle jsou prostě běžné problémy pro nový tým. Jo, dneska to bylo v pohodě a věřím a doufám, že už to je za námi. Well, yeah, there was no issues this race, so things are definitely looking up in that regard. Nezníš tak, ale. I'm confident the team have got it in hand and today proved it. There's always room for improvement, but little by little, step by step. That's great, thank you. Okay. Mají docela pěkné kombinézy. Po závodě, kapitola třetí, vzhledem, nebo i přes Devonovu, jak to říct, nespolupráci během závodu, Aiden se stále dostal přes jeho týmového kolegu a zajistil body pro tým na Honga Ro Ringu. Okay. I leave that in your capable hands. Devon. Briefing. You had a problem with a team order today? Didn't happen. What? Look, I know everyone's saying I ignored it, but it didn't happen. I never got the order. Check the comms. Shoddy workman always blames his tools, eh? Check the comms. Teď mu to vrátilo. Z prvního dílu. Okay, we check the communication pipeline. Fix it. This cannot happen again. Typical. Tak to je dobrá výmluva. Ale třeba to není výmluva. Devon being Devon. And what? That makes it okay? He's an arrogant... No, you're right to call him out. But imagine if we didn't give him certain freedoms, he'd be even harder to manage. As his father, I know. Hey, you're the best driver that we have. And it's right for you to put Devon in his place. He needs it. The team needs it. Thanks. Jo, to je neskutečné. Ten obličej. I don't think this team is right for me. Ty detaily. I think... Honestly, we don't deserve you. And I know that you've been discussed at other teams. So just keep doing what you're doing. Sure. I'm sorry if I've spoken out of turn. About Devon. Not at all. You know the best way to keep Devon in his place? What's that? Beat him. Tak. Jestli jsme tam měli předtím nějaké náznaky o tom Devonově tatíkovi. Could you take a look at this, please? Tak teď to máme tady definitivně potvrzeno teda. To je teda frajer. Klobouk dolů teda. To je takový trošku opak Devona Butlera. Fakt to vypadá jako takový rozumný prostě člověk, sympatiák. Jo, přestože to je jeho syn, tak se ho nějak slepě nezastává prostě. Jo, chce, co je dobré pro tým. A no, tak to je zajímavé, to je zajímavé. A co pak? Zrodila se hvězda? Connor Sport byl kontaktován filmovou společností. Momentálně jsou v předprodukční fázi pro jejich nejnovější díl velice populárního Throttle Zone. Zóna plynu, řekněme. Což je jakoby movie franchise, jakoby filmová franšíza, prostě série. A chtějí jednomu z našich jezdců nabídnout malé cameo. Chtějí použít také značku Connor Sportu v tom filmu a byla by to skvělá příležitost, jak pomoci dát ten tým jakoby trošku do světa. Otázka je, který jezdec by měl reprezentovat Connor Sport v tom filmu. Aiden by byl excelentním vyslancem pro tým, je jasné, že se cítí teďka trošku neúplně ideálně v poslední době, takže tohle by mu trošku zvedlo ego, což potřebuje. A ok, Devon. Tatík učinil jasně, že chce, aby Devon reprezentoval tým v tomto ohledu. Navíc nedal by mi nikdy pokoj, kdybych tu roli nabídl Aidenovi.
anebo odmítnout, i když je to skvělá příležitost pro expozici značky, máme toho teďka dost už i bez toho. Tohle je prostě jenom další komplikace, která prostě způsobí, že se nebudeme soustředit na výkonnost týmu. To je super tohle, ty vole, to je super. Tohle jsou volby, které jsou super, oproti těm volbám, které máte v normální kariéře, které často jsou úplně takové o ničem. Volba o ničem, to ten problém samotný o ničem, volba možností o ničem, výsledek často blbina nebo i nesmysl. Tohle je fakt jako náročný problém a těžko říct, všechny tři varianty zní jako rozumně, jo. Devon je taková hvězdička, Aiden by to třeba nevadilo, když by se neúčastnil nějakého filmu. Toho to uklidní na chvilku, uklidní to i tatíka, my navíc prostě získáme prostě pro tým věhlas. Odmítnout to úplně, to zní taky jako hodně rozumně, ale zase samozřejmě to není dobro pro business stránku věci a F1 je business. A zase trošku nakopnout Aidena. Všechny tři varianty by se daly zvážit a daly by se zvolit, takže to je v prdeli, protože já jsem nerozhodný člověk a tohle je pěkně těžká volba, takže nebudu to zdržovat. Pošlem tam Devona. Já myslím, že se na to hodí. A navíc je to jenom nějaké cameo, prostě se tam někde objeví na 2 vteřiny, ať si to užije. A doufám, že se Aiden nenasere teda. Uvidíme. Řekl co? Když byl dotázán tiskem ohledně týmových příkazů během závodu, Devon zveřejnil teda, že to byl problém komunikace, tak jak na tom briefingu říkal, že žádný takový příkaz neslyšel, ať si zkontrolují komunikaci, že mu to tam prostě neprošlo do vozu. A teď to jako veřejně v médiích dal najevo. Nyní jsme tlačeni k tomu, abychom k tomu vydali nějaké vyjádření, jaká je naše odpověď. Nechceme způsobit nějakou zbytečnou kontroverzi, ochráníme Devona prozatím a potvrdíme, že to byl problém s komunikacema, ještě to asi jakoby nemají ověřené. Nebo odmítnout, nemůže prostě činit takovéhle prostě věci. Řekněte, že žádné problémy s komunikacemi nebyly, to by ho mělo uzemnit. A nebo, a level 2 máme odemčený, sami nevíme ještě, buďte otevření, řekněte, že děláte testy a že to prověřujete. Jo, to je asi nejlepší volba, si myslím, je to tak. Takže, jo, trošku to zamlžíme a v podstatě je to pravda. Takže pojďme to zvolit. Devon slíbil... to je asi výsledek toho, co jsme řešili předtím s tím streamerem. Devon slíbil nějakou tu tour naší továrny tomu streamerovi a byl to velký úspěch. Video získalo spoustu trakce na sociálních sítích a pomohlo zase pozvednout značku Konnersportu ve světě, ale tým v továrně byl velice zklamaný, že se jejich team building musel přesunout takhle na poslední chvíli. Morálka se snížila. Tak hoši, ty vole. Jako jo, na poslední chvíli to není příjemné. Ale team building jste měli, ožrali jste si rypáky v jiný den. Ale, no tak jasně, někdo se třeba nemohl účastnit, řekněme. To je spíše ten problém, ale to je trošku drsný dopad. Pár lidí třeba nemohlo, ale většina asi jo a byli myslím v pohodě. No tak, ale takové to je a je to super, že prostě ty dopady jsou takové nějaké všelijaké. Tak jo. Tak se na to mrkneme, co nás ještě čeká ve zbytku. A naskakuje nám to tam všechno. A reputaci už máme na levelu 3, ten performance zatím level 2. Novinky z Hungaroringu. Tatík Devona. And? Nothing to worry about.
don't think there'll be any more problems. What did you say? Doesn't matter. We level with each other. Just leave Aiden to me from now on. And what about Devon? What about Devon? We both know it wasn't the comms, right? Andrea, listen. Devon may push his luck from time to time, but I won't have his integrity questioned. If he says it was the comms, then you know what to do. Yes? Right. Sure. I'll have them checked again. See that you do. Tak samozřejmě, pořád je to jeho tatík. Takže bude na jeho straně. Samozřejmě může se stát, že to ten rozhovor s Aidenem, že to celé bylo jakoby přetvářka, úplná přetvářka. A že prostě jako mu řekl to, co potřeboval asi Aiden slyšet, ale nebyl třeba úplně upřímný. A nebo je prostě takový, že jo, řekl na rovinu Aidenovi, co si myslel. A v tom případě se jakoby zastal spíše jeho, ale zase nechce samozřejmě, aby někdo nevěřil jeho synovi nebo něco, takže tady v tomhle případě si stojí za tím, že OK, když říká, že to bylo chybou v komunikaci, tak to bylo chybou v komunikaci, nebo jakoby ne v komunikaci, ale technicky jakoby v tom spojení, řekněme. No OK, OK, tady se řeší to, ta situace, že Connor Sport zatím ještě nevydal oficiální vyjádření, ale jedno je jasné, že prostě zdánlivě Butler odmítl ten týmový příkaz. Uvidíme, jaké budou dopady tohoto, jestli se to bude řešit týmově nebo ne. Fanoušci i komentátoři tohle označují za neuvěřitelné. Možná, že někteří říkají, že Butler už se vidí jako, že je příliš velký pro ten tým. OK. A tady nějaké interview s Devonem Butlerem. Doma s hvězdou Formule 1. Je to teprve tehdy, když jdeme do sklepení, prostě do nebo do přízemí, no prostě, no to je jedno. Když se nám Devon úplně otevřel, obklopen sbírkou klasických aut, která sahá do dvojciferných čísel. Je jasné, že ježdění je závodění, je Devonův život. Rád tady chodím, tady se cítím prostě v klidu a v míru. Zatímco přejíždí rukou po karoserii jednoho z jeho vozu. Připomíná mi to, jaké mám štěstí. Tady v jeho domácím prostředí arrogantní a namyšlené chování, které fanoušci milují a někteří jeho nepřátelé samozřejmě nesnáší, je zdánlivě hodně jakoby utlumené a kontrolované, ale jenom tak. Ale nemůžu s nimi vyjet tak často, jak bych chtěl, příliš spoustu cestování po světě a ukazování ostatním, jak zvítězit v závodech, ale takový je život. OK. Alonso do Aston Martinu dole probíhají zprávy. Sebastian Vettel končí kariéru. OK. A tady jakoby výsledek toho interview, co jsme měli s Natálou. přímo OK. To, co jim řekl, když byl dotázan. Jasně. OK. Sociální sítě. Jackson právě obvinil tisk, že přehánějí jeho rivalitu s Butlerem. vypadá to tak, zahrává si s ohněm. Dělal si srandu, aby byl upřímný. Nemyslel jsem, že to má v sobě. Devon Butler ukázal všem, kdo je ve vedení v týmu. Všiml jsem si, že otec Butlera byl na trati. Nedivím se, že Devon dělal nesmysly. OK. Connor Sport. Od problémů s auty po problémy pro tatíkovské problémy. OK. A e-mail? Phil Padgett? Update ohledně té komunikace. Andreo, kontrolovali jsme
znovu jsme kontrolovali a do třetice jsme kontrolovali, jaké je to správné slovo, co hledám? Ne komunikace, ale... No, víte, co myslím. Žádné problémy nebo chyby, pokaždé vše v pohodě. Dokonce jsme se snažili způsobit chybu, abychom replikovali, co se mohlo stát v závodě, ale vše přišlo zpátky perfektní a v pohodě. Klidně ti pošlu celý technický report, nebo ti přímo fyzicky ukážu, pokud budeš chtít skočit k nám, ale mezi námi myslím si, že problém je u jezdce. Dej nám vědět, jestli chceš pokračovat, nebo jestli už to máme jakoby ukončit, šéf mechanik Phil Padgett. OK. A Linda Clifton? Andy, není žádný problém. Není žádný problém s tím letem, už jsme ho zabukovali, business třída je tak jako předtím. Jediný problém je hotel. Když Antonio přijede dříve, nemají místo pro 3 dny, takže jsem mu zabukovala Lancaster. Je to jenom o pár ulic dále, kde jste vy všichni, ale je to určitě lepší. Doufám, že se mu to bude líbit. Také by mě zajímalo, proč chtěl letět brzy. Řekl ti něco dalšího nebo bližšího? Nebo to je pouze tak jako předtím, mám nějaké novinky, Linda. OK, takže možná uvidíme i Andrejova tatíka. 90letého má nějaké novinky, zdá se, tak jsem zvědav jaké. No a to bude pro dnešek vše, dámy a pánové, no. Jiskří to, jak jsme očekávali. No a jsme v podstatě v polovině sezóny a uvidíme, co nás čeká ve zbytku. A taky jsem zvědav, kdy se do akce dostane ta další hlavní postava, tak Kelly Mayer, myslím, tak nějak. Kelly někde možná. Dámy a pánové, děkuji vám za pozornost, hoďte like, pokud se vám video líbilo. Pište do komentů vaše názory zatím na příběh, na cokoliv. Hoďte like tedy, hoďte odběr. Mrkněte také na tlačítko připojit se, kde se dozvíte vše ohledně členství. No a mrkněte i na má další videa, ať už ohledně Evelyn 23 nebo čehokoliv jiného a uvidíme se zase příště u dalšího dílu. Mějte se krásně, skládejte básně, naviděnou, naslyšenou.